Zdravím všechny věrné a milé posluchače Svobodného rádia. Podle hlasu jste jistě poznali, že k vám mluví Pavel Matějka a tímto vás všechny zdravím a zvu vás na takové malé zamyšlení k blížícím se volbám. Víte, já budu volit SPD. Proč budu volit SPD? Je to hráč, který došel nejdál na vlasteneckém poli a já nehodlám naše životy, životy mých dětí, vnuků, lidí, které mám rád, s nimi hazardovat a dávat je v šanc. Tyto volby budou milníkem pro nás všechny o životě anebo zániku naší krásné milované země. Volím SPD, ignoruji ty pidi strany, které se tváří jako vlastenecké, ale kdyby byly vlastenecké, udělají nějaké velké uskupení, podívejte se, nepřátelé se dokáží spojit proti nám, ale my toho schopni nejsme. Pro mě je tedy východiskem volit SPD, je mi jejich program nejbližší, nevolím podle názvu, ale podle obsahu programu a ten program je mi nejsympatičtější a doopravdy mému srdci nejblíž, protože obsahuje takové ty základní prvky, na kterých můžeme dál stavět, a to jsou přímé volby, odvolatelnost, odpovědnost a hlavně referendum o vystoupení z EU a NATO. A myslím, že potom to volají úplně všichni vlastenci i těch pidi stran na těch náměstích. A mně je líto, že toto si neuvědomují, že pokud budeme mělnit tyto hlasy, které by SPD 100% dostalo do vlády a neuskuteční se tato moje myšlenka a do vlády se nedostanou, uvědomujete si, že i díky vám zanikneme my všichni, naše vlast, naše tradice, historie, naše krásná milovaná zem. Tuto zodpovědnost věřím, že si berete všichni k srdci a má slova a přeji vám u voleb šťastnou ruku. Volte SPD, nejsilnějšího hráče na vlasteneckém poli. Děkuji vám za pozornost a věřím ve váš zdravý rozum, úsudek a touhu žít. Tyto volby jsou rozhodující a doopravdy milníkem nás všech. Ten kousek půdy, tu zem, co rodnou nazývám, tolik lidí život za ní položilo. Já se teď sám sebe ptám, čím to, že češství se z nás vytratilo. Kam poděla se soudržnost, kam zmizel onen chor, ten chor, co o sjednocení zpívá, což morálku vlastenců napadl mor. Slepý je národ, když tvrdí, že se dívá. Teplá voda teče a plyn dává jasný plamen. Proč zaobírat hlavu starostmi, co bolí? Mám snad jenom já na duši kámen, co mysl tíží a páteř drolí? Ne, nepřestanu budit vaše svědomí a city, zvlášť v době, co nastává, mý drazí. Naše domovy brzy budou jen kryty a za nimi násilníci a vrazy. Zůstaň mým domovem bez bojů a válek. Zůstaň mým domovem, mou vlastní matku má. Prosím, zůstaň mým domovem, křičím teď do dálek. Zůstaň mým domovem, mou vlastní matku má. Místo jednoty, pokory, síly a rozumu, vládnoucí tělesa, kapsy své mastí. Hledáme hodnoty ve slevách v konzumu a zabranou vetřelci zbrojí svou chrastí. Až naše památky, klenoty předků, ruiny a popel se na dobro promění, budeme zpívat si těchto pár řádků se strachem v slzách, tiše a potají.
pozdě je prstem vlasti zrádce značit. Vlastí už nebude tvá rodná zem, kterou nám předali dědové naši, vybojovanou proti všem. Snad jednou můj hlas uslyší celý ten národ, pro který dýchám. Až výbuchy světových velmocí utiší, zakřičí tato prosba má doticha.